Už je to chytřejší jak já, vole. Takže Luďku 2x20, jo? Ale co ty nevzpíkáš, ty vole, ty počet? Mámo, ty vole, žádný jsem chtěl podívat. Jsi měl půl lesu. Venco, my počkáme půl hodiny. Plné ochozy. Natáčím. Tady se trousí další. Davide, ty jsi měl jít ještě s Párovou, ale... Tak to jdeš tam na stůl. Zase to nikdo neukradne. Tak jdeme. No, už to na příště, to bude dobrý. Skoro to bylo přesný. Hasky. Hezky. Ty krávo, hezký Máro, hezký. Oni brání v těch chvíli, když se letěl. Mluvili to nevíc. Jo, tam nezůstává nikdo ve středu. Hrajou dobře, no, skvěle. Hrajou dobře, no, zatím jo. To zatím je pak dlouho. I tak nápaditě, jako víš, hezky, prostě si to strčej. Dobře, výborně, Meco. On marodí, on měl jak angínu. Antibiotika dobral včera, nebo dneska. Včera asi. Ne, vidíš, Marejku, kdyby to bude doma říct, já nemůžu. Ale to je ta generace. Pojď hlavou! Marku, zpátky! Pojď vluchem! Dobře, jdu, dobře. Pojď tu koleně, to je ono. Škoda dlouhý. Já jsem chtěl. Kamele tam ale jdete. Tahni se, Martine. Tahni se na něj. Tak, ještě. Tak je to jednoduchý. Brankář mu to hodí. To je to prdělej. Pojď, usí tam! To vypadalo na růžek asi, chlapci. Kážu, to bylo o tebe, Lukáš. Luci, já to viděl, vypadalo to na roh. Ale já jsem jenom druhej rozhodčí. Já jsem chtěl písnu to je. Dobrá, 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 d
Jaký problém? Někdo vypálil. On to vyrazil a potom vydal z toho vole, to bylo úplně luxusní. Mně se líbilo, jak tam oprostil toho golmana, víš co? Jo, jo, tak to tam položil a pak ještě šel do brány a pak... To z nich udělal dobrý blbce, no. Tam už bylo štěstí, že to řekl ramenem ten kluk v té bráně. A ten Kasas jak udělal tu chybu, bude. Ano, to bylo mokrý. No to bylo mokrý, ono to odskočilo a... Oba dva dní, a oni říkají, že když takhle prší, že tam je to týden v kuse. Ale to byl ceďák, ty vole. To na ty mrtičeny to chcelo celý zápas, na ty ne, nej? Tam chvíli přestalo. On zapřel Merunu, jo. Ne. Ještě, že má vysoký auto. Je, ale je hezký na půlmalku, je hezký. Cože, je hezký. Krásný půl, přesně. No, začal to foukat a už to já vyklidnilo teď. To je bez vzduchu, ne? Teda bez vzduchu, ne? Čau. Tam bude, slyšel ty keci. No právě, to je jako tady chytrý, jak Neymar hraje hovno, ty vole. Je furt prší. No a proto je tohle, to vidíš teď, jak tu kvalitu, vy, Neymar na hovno, teď tady to vidíš všechno. To přelet mikrofon, to není slyšet. Proši, zbývá Jiřita. Mě ráno byl v krku, jak jsem musel dát velkou silu. To začíná takhle, přesně, bolení v krku, je to začalo rýma, červej, to je kurva. Slabost, upadla za dva dny. No ale už bylo skritizovalo, to fakt slyšet. Mluvím nosem, víte, to mi dobře, ale... Ten to hodně vodí, ten kuk. Teď se o tom bavili, pěkný ty časy jsou tak hodně krásy a furt to zloví ty viry. Hezký vy, prosím tě. Hezký, hezký. To je druhá Marek. Začala marketka. Že budou hrát na výsledek, ne na krásu, ale na výsledek. On je malinký, proto tak rychle padnul. Ale... Takže to měl jasný. Gól! Jsem ho tam viděla, ale to je jak mě překvapil, jak vyběh s tím sprejem, ale co to je? To už ale hodně dlouho používají. Já jsem to viděl, poprvé. Ale už i v Německu používali, v Cilize mistrů taky žlutej používali. Já to viděl první. Tady má slzá, který vzádu. No, v Brazílii to měl tady a ten včera už měl na to tady tu tačičku na bok. Peníčku. To je odběh a záběr na tu část. A ona, to je... Jsi dal daleko.
Škoda, hezky. No, za chvíli zmizí úplně. A jo, včera to bylo vidět, on mu přijel kopačku nikomu. No, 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 a on pak odběhl, tam byla ta čára. Říkám, to jsem neviděl, to je úplně. Říkám, ty vole, jestli to lepil. Kusík, nebojíš, že to smrzne. Ten první zápas Brazílie, ten Brazilec, jak si ho dál. Já jsem to neviděl, tu Brazílii. To není podle mýho, jak si ho může dál vlastně takovýhle čudlu, ty vole. No, on to tam totiž tečoval, ten Horvat. Trošku to tečoval. Ale pak ten Brazilec ho tam dokoval. Dobře, ale ta penalta opravdu nebyla. To si vymysleli, ona ani nebyla ani včera, ta penalta co byla. To si vymýšlej ty možná číslo pak, starý. Možná zatím, pak včera mohl jednu písnu, to bylo horší. Jak... Když jako trošku ho tam za rameno chyt, jo. Co říkáš, musíš se střídat. Musíš se střídat, když říkáš, že už se budu střídat. A nebo počkej, nebo by musel někdo střídat na zálohu taky? No to, Knoflaj, spojde do zálohy. No to je nápad, jo. Knoflaj, spojde, bude střídat zálohu, ať máme někoho. A útočník, Jirka a Jirka. Dobře, no. A je to vyřešený. Jo, není problém. Střídáme, když se chvíli spolu. Jirka bude nějak do toku. Jirka jde do toku. Jirka nemůže hrát zádu. Já si jdu zahrát. Jdu, jdem si klidu zahrát, prosím tě. Ano, klidu. Jde, kusí. Jo. Si mám to trošku po ocesku, jako by si. Jdem si klidu zahrát, jo. Hele, nějakým tam pouknem. Zádu to podržíme na nulu, jo. A stačí nám jeden gol, když dáme. Ne, já na jednom jim hrát nechci. Takhle vám to řeknu, jo. To nemám rád, to vám zase takhle musím říct, jo. To ne. Dobře, Jiří. Hráváme, to nejde, kurzi nemáme komu. Ale dalších pět žlutých stůl. Ne, nikdo mu nepomohl, On to neměl komu nahrát. Musíme si pro ten balon, nemůžeme stát jenom za nima, nejde to. Veš, střídal v záloze s Broníkem a Skoplajzer. Škoda. On bude, když tak chytali špikově, to nepůjde. To uvidíme klid. Se uvidí. Teda nepůjde, když no, myslím zdravotně. No, jasně, no. Něco. A ty to hodím do kufru, když tak chytali. To jo. Marku, teď jsi stál, ale. Ale hrajeme, kuci, ale. No, tři na jedno. To byla klika, že mu to skočil. Ty vole, to jako jsem špatný, ty vole. Pojď se zrádu! No, teď mě centrovat za toho Milana. To je to netrefil, ale pořád. To pokud bych ho uchytil, ale líbí ho. Dílo, máš Jirku za sebou. Vůbec není dobrý, ty. Vůbec není dobrý, ty. To nemá co mu teď. Vzadu, vzadu. Jinak to. Ale Šmíky na to rozehrává jí nebyl, to je vždycky hodí do celého zvuku. On mu ani nikdo nešel do stíle. To ani neměl komu vy to dát. Vem si, že oni jsou zvyklí, oni to dělají půtery furt. Oni to vyhazují furt, no, ale už to furt vykopává. Oni to nehrajou jako my zezadu. Tam musí jít jeden sem do rohu. Přesně tak, jeden musí do rohu pro balón. A druhý tam do rohu, aby si mohl vybrat. Hraj, je vechle. Běž, Jiří! Pomalu! Martina! Pojďte to pobrat, kluci! To měl přes nohu, Martinovo. To je ta chyba, to měl si s ním hned narazit. Hodit mu jí, naběhnout, tak šel tam. Pustíme to! Všichni to taky dobře, člověče. Oni pojeli, oni taky jsou šikovní. Ty vole, ale jsme viděli, ne. Ještě, že Robin nepřihrál. Robin. Nyní přihrál nebo jo. Ještě, že to krknu. Ale vydrží to pískat. Jo, hodně, vydrží to. Slíbil to. Hrdí, taky se vystřídá. Chceš pískat to Niku? Jo. A Luděk je nezávislý a říkali to odpíská, tak to odpíská, my se sousedím na hru, ne? Kde to dá? Kude? On má krytí ten kluk, ty vrdu toho balonu. No, to je ono, Aleši, a běž a dej góla. Běž! Dobře, Aleši, ale... Jsi to prováhal. Házený.
Vrátíme se, každý jednoho, každý jednoho. Pojďte to pobrat, kluci! Bacha, Jirka tady! Bacha, kluci, proč to nesledujete? Hezká! Hezká! Hezká. Pepíčku hezký! Pojďte, pojďte, pojďte! Pojď, Marek, Marek! Je! Dejte si to! Jirko, zkus to! Už je to pryč. Pátý! Hezký kuci! Ale Kenby, sklidni se tady. Já honím svým, já honím svým. Škoda, hezký. Je to tam slyšet, když se baví. No, jo. Kudujne! To mojí kuci. Že oni o tom nevěděj, ale. Ale my tím o tom neboj se. Ty to vykop dobře, Aleš. Tam můj tým. To my nic nevíme. Ale to je dlouho. Ty vole. Škoda, Pepo. Dobře, Pepku. Dobře, Pepí. Dobře, Pepíku. Dobře, Pepí si zabojoval. Pojďte, Marek, Marek, tak. Hezký, Pepo. Hezky, jo? Padala. To bylo vysoko. Jde nemalej. Roli. Já jsem to škrtal. Musíš vyskočit, ne? Rozcvičit trochu. Půjdem. Jo. Hezká byla, hezká byla. Pozor, kuci, pozor na ten zadek, ty jo. Tam je to tak... A, dobře. Zkus! A je to, Jiřík to má. Ty vole, Jirko! Zas to, ale Jirka promáhal, ty taky, to, taky. Já nejsou schopný dát gola, víc. Ono je to přehuštěný, taky. Ono to vidí, jako. Ono se to nezdá, to vidí. Já vím, ale podívej se, kde jsou. Jsou... Prakticky půlce, ale nevyužívá se hřiště prostě. Ta plocha je dost velká. Ano. Ale Kinza už se rozcvičuje. Povrat! No. Jo! Hezký Martine! Hezký Martine, paráda! Ty vado, ty máš ty ní tam žak. Pěkně, no. Kolik chybí, Luďo? Martine, jsi v archivu! Ještě 10 minut. Nevadí, nevadí. Páda čistou rybu. Pojďte, pojďte, pojďte! Už Aleš je vysoký, výborný brankař, to je těžký, mu dá góla, Alešovi. Nech to, Pepí, nech to! Jirko, to jsi se sám na sobě skoro zkoušel, Jirko, Alešovi dá góla. Jirko, já jsi to tam vždycky do něj prastal, vychytal. Jak pro něj jako každej. Ale kdo mu ale naposled se to povedlo, jak jsme tam levačkou žasnou dvě bomby jenom tyči. Jakmile, no, křížem. Jakmile si trošku blíž k bráně. No, jak si blíž k bráně, jak nemá šanci. Takhle, nevím jak toho, ale mě vychytal prakticky skoro vždycky, protože on... Nevím. On je hrozně hbitý a zmenší ti úhel. Ano, ano. A prostě on neprostřelíš. A on čte hru. Je. On toho myslí, no. Hra!
Kdo dával? Martin, viď? Pojď! To byl balón. I Lukášovi! Lukáš! Kluci, Lukáš je tam sám, pojďte, podívejte! Promiň, Marku, to byl ano! Jako vodkop do Brýna Pepovi. Pepa. Pepa tyho! Pepa zabej! Pepa zabej! To. Je v tom Bayernu taky, on to je, ke všemu se hrabe. A on taky nepřihraje tam. No, on nepřihraje, ne. Nepřihraje. On je to takový krkoun. Fakt hraje na sebe, no. Tak ten Eto, to je to samý. Včera, kdyby ten Robin ještě přihrál, tak byl hvězda. No, ale tam, tam mohl... Hvězda byl, ale prostě tam to uměl přihrát. Tomu... Jirko, třikrát. No, do stoprázdní brány, mohl hrát, třikrát. To už je takový, víš, prostě, že... To je ten fan Persia, to uhlavuje. Ale to, ten to vidíš, jak mu to myslí, jo, v té rychlosti. To chtěl vyloženě, jo, to. Ty vole. Hezký výstřel. Ani nečekal, ale že... Pro nás by bylo nejlepší, kdyby remizoval. No je to, Jirko, je ta jedna, měli by ho, aby vítězství sami je. Luděk až poukne desítku. Toho tam taky nechává toho Martina, ty je furt volnýho, ty je. Hezky Martin. Střelá, Luděk, škoda, když měl být. To byla škoda teď. No, to je deset, ty je. To je deset, nic jinýho to nebyla, nebyla. Tam byl po čtyřech, vole. Pojďte! Pojďte si to, kuci! No, tam se jasná, vole. Jo, vidíš, že to... Ale těma rukama tu barbenu zastavil, to byl gol, ty vole. Aleši, pojďte! To nemůže na Aleši takhle, ale... Vystřel, vystřel! Ej, učej! Škoda, škoda, ne, to odtě skočilo. Skočilo to. Žila ukopla. Jognáme, pojďte! Marku, pojď to záru, hele, pojď asi. To je ono. Klid, Marku, klid, počkej si. Jej, hezký to bylo. Dobrý, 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 dobrý. Kuci, jste tady dva. No, ty vole. Ještě, že tenhle nemám. Kuci, já dostal, ochladil stejně, když to piju. Na fotbal je to asi dobrý. Ale... Na fotbal ideální, ale jinak je zima. Jděte, všimně se, že ta hospoda, ten první zápas vždycky hraje docela dobře. Že my jsme s nima taky vyhráli jenom 1-0. Ale oni nestíhají, oni nemají, oni jsou nemají, oni odpadnou. Žlutý házej! Oni odpadnou. Tam možná tady ten žlut, no, tady to tam jde. Dobře, Libore. Rok je to, rok, Venco. Tak pojďte, pojďte zase, když si fašku, pojď. Tam dva, pojďte tady jeden na jeden. Jde! Marka, kluci. To jste překombinovali teď. Takže Kamil je takový hanát. Dobře, skýr. Já skýr. Škoda. Škoda. Dobrý Marťas, dobrý. Hele, hele. Tak. Koloman gag. Hele. Na zem, na zem, na zem. Dobře, Martine, dobře. Dobře, Venco. Pod tím! Ty vole! Vystřel, Marťas! Dobře!
Jo! Ale zpátky jste tam přijeli! Druhá! Marko, pustí se! A musíš si to zastavit, děláme hned! To chtěl taky, ale... Tak pojď, ale pojď! Jošovi, Jošovi! Zpátky! Jsme dva! Teda nebudou vracet, když ne... Ne! Jenom za rok, ne! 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 Ne